A slyším vás, doufám, že mě taky vidíte a slyšíte. Vidíme prezentaci a slyšíme. Snad v zadních řadách to uslyšíte. Já zkusím mluvit na hlas, když jsem trošku nachcípaná. Moc se omlouvám, ani že nemůžu dorazit, moc mě to mrzí, ale bohužel prostě to dneska nevyšlo. Já jsem dostala za úkol představit činnost INCIEN, Institutu cirkulární ekonomiky, ale zároveň ještě úplně na začátek, a ona o tom už trošku mluvila Jana a vlastně i mý předřečníci, jsem chtěla říct, že je to v podstatě návrat k selskému rozumu. Ať to nalepíme nálepkou oběhového hospodářství, cirkulární ekonomika. Je to o tom, že chápem odpad jako zdroj a snažíme se, abychom vlastně odpadů vytvářeli co nejméně. Pro mě je to hodně takové téma celého jako udržitelného rozvoje, že to vlastně je odpovědná spotřeba a odpovědná výroba. A je potřeba změnit ten mindset, jak říkala paní Drhová. Je potřeba začít přemýšlet o tom, jestli to, co si kupujeme, potřebujeme, pokud ano, jestli to musí být nové a podobně. Takže je to opravdu o tom, že se snažíme přemýšlet úplně jinak a nastavit vlastně celý všechny sektory, průmysl, společnost i vzdělání úplně jakoby na nový myšlenkový směr. Takže já jsem jenom úplně v rychlosti představím INCIEN nebo Institut cirkulární ekonomiky. My jsme tady už vlastně od roku 2015, kdy právě zmiňovaná Soňa Jonášová přijela z Holandska, z holandských studií a s hrůzou zjistila, jak daleko vlastně už jsou v Holandsku a že v České republice vůbec téma cirkulární ekonomika neexistoval v tehdejší době, a tak založila INCIEN. A samozřejmě tou dobou nebo za těch 6-7 let jsme tady už jsme se vyvinuli dál, právě primárně od toho, že na začátku jsme se hodně věnovali tématu odpadů, tak teď jsme přešli do verze 2.0, říkáme INCIEN 2.0 a věnujeme se právě spíše prevenci vzniku odpadů, protože to je to klíčové. To už, jak nakládáme s odpady, je samozřejmě velmi zásadní, ale pojďme se bavit o tom, jak vlastně se chovat, abychom těch odpadů měli čím dál tím méně. Naší vizí je ekonomický systém, v němž se udržuje nebo zvyšuje blahobyt společnosti, ale zároveň chrání přírodní ekosystémy. Tady se zase samozřejmě do debaty, jestli chceme ekonomický růst nebo nerůst, tam samozřejmě to je hodně by debata, kam už úplně nechci zacházet. My říkáme, že je potřeba najít takovou nějakou jakoby asi zlatou střední cestu, kdy budeme ekonomicky růst, ale ne na úkor přírody a přírodních zdrojů. To znamená, pojďme opravdu využívat ty materiály, které už tady máme, jakékoliv materiály, a nějakým způsobem snažit je zrecyklovat, znovu použít a cyklovat, to znamená vyrobit z nich nějaký jiný výrobek, vyšší hodnoty a podobně. A samozřejmě my se snažíme aktivně zasazovat cirkulární ekonomiku i do vzdělávání, do zvyšování povědomí, protože samozřejmě spousta lidí, když jim řeknete, víte, co to je cirkulární ekonomika nebo oběhové hospodářství, tak vůbec nebudou vědět, budou mít pocit, že to je příliš složité téma, že se jich to netýká, ale vlastně týká se to opravdu každého z nás, protože ta planeta B opravdu není a se hrozně líbí to indiánské přísloví, že si nepůjčujeme zemi od našich, nebo že nedíníme zemi od našich předků, ale půjčujeme si ji od našich dětí. A to je právě to, proč vlastně tady jsme, protože musíme přemýšlet o tom, jak se opravdu chovat udržitelněji, tak abychom ekonomicky nějakým způsobem prospívali, ale zároveň chránili přírodní zdroje, které ubývají. Cirkulární ekonomiku vnímáme jako nové ekonomické paradigma, to už se zmiňoval pan doktor Maršák. Cirkulární ekonomika je stále aktuálnější. V souvislosti s tím, co se děje na Ukrajině, ale zároveň i v souvislosti s tím, jakou ohromnou pandemii a dopady celé COVID pandemie jsme tady měli. Ukázalo se, že vlastně naše závislost na všech dovozech, na dlouhých dodavatelských řetězcích je příliš neudržitelná a že se musíme snažit v co největší míře lokalizovat jak výrobu, tak spotřebu do určitých různých regionů, různých míst. A ne, tady zrovna nemyslím, že to musí být přímo v České republice, tady může existovat přeshraniční spolupráce a podobně. Ale tam, kde to jde, protože samozřejmě v Evropě my jsme velmi závislí na dovozu různých kovů a nerostného bohatství, ale tam, kde to jde, tak v maximální míře využívat lokální zdroje. Tady se nabízí krásný příklad dřeva. Jsme měli kůrovcovou kalamitu, měli jsme nadbytek dřeva, které jsme vlastně vyváželi velmi levně pryč a pak zase dovážíme draze recyklované dřevo. Takže to je jeden vlastně ze způsobů, kdy opravdu je třeba přinastavit tohle myšlení a začít využívat to, co máme doma.
proč jsme tady? Já si myslím, že to už tady zaznělo i od mých předřečníků, ale zavázali jsme se k nějakému akčnímu plánu pro oběhové hospodářství. Máme tady samozřejmě plány Evropské unie v rámci zelené dohody. Tady je zajímavé číslo, že Česká republika zůstává, co se týče cirkulární ekonomiky, relativně pozadu. My zhruba necelou polovinu komunálního odpadu stále skládkujeme, což je velká škoda, protože podle našich odhadů a fyzických analýz, které vlastně děláme už zhruba těch 7 let, tak nám vychází, že opravdu až skoro až 80% nebo 3/4 odpadu z černých popelnic, které skončí na skládce nebo ve spalovně, by se dalo ještě nějakým způsobem recyklovat nebo znovu použít. A zároveň tedy ta národní míra oběhového využití materiálu, tedy ten materiál, který máme v oběhu a jsme schopni ho využít znovu, je jenom 8%. Tady řeknu, že průměr v Evropě je zhruba 11 nebo 12% a třeba v Holandsku tam jsou na úrovni 30%. Ale na druhou stranu, když pak porovnáte třeba jejich plýtvání potravinami, tak tam zase průměr na Evropana je nějakých 95 až 115 kilogramů potravin vyplýtovaných ročně na jednu osobu a v Holandsku mají 150. Takže my sice vždycky dáváme Holandsko jako za velký příklad, ale v něčem se by oni měli asi dohnat třeba nás nebo někoho jiného. Tady máme samozřejmě, že podporujeme cirkulární Česko 2040, ale trošku nám tam chybí, že vlastně není žádná organizace, která by byla pověřena koordinační činností, to znamená, každé ministerstvo bude mít samozřejmě svoji strategii a je potřeba to nějakým způsobem zastřešit, tak to je něco vlastně, co nám tam, když jsme trošku kritičtí, co nám tam chybí. A zároveň, co je třeba také zdůraznit, je, že vlastně Česká republika i celý vlastně středovýchodní evropský region je jako silná průmyslová základna, takže samozřejmě pro nás ten kontext je trošku jiný, než samozřejmě třeba na západě. Takže nelze říci, že existují takové to one fits for all řešení, takové řešení pro všechny. Je třeba vždycky právě i jak musíme hledat lokální řešení, tak je třeba hledat i řešení, která budou vhodná pro tu danou zemi nebo pro ten daný region. Tak teď trošku jak pracujeme. My jsme v rámci toho nového nastavení INCIENu rozhodli trošku překopat naše programy a teď vlastně říkáme, že stojíme na provázaných pilířích, které jsme nazvali Akta X, protože propagace a posilování toho tématu cirkulární ekonomiky nám tak trošku připadá jako nadlidský úkol, přesně jako v tom seriálu Akta X. Ten první pilíř je akademie, kdy vlastně se snažíme zvyšovat osvětu a snažíme se vzdělávat veřejnost, vlastně všechny cílové skupiny. Dalším pilířem jsou konzultace, takže jakákoliv firma nebo veřejná správa, organizace za námi může přijít a říct, my potřebujeme pomoc s tímto a s tímto a pokud samozřejmě budeme schopni pomoct, tak rádi pomůžeme, případně odkážeme na jiné experty, třeba v oborech, které samozřejmě nepokrýváme. Pak máme nohu nebo pilíř, který nazýváme think tank. To jsou vlastně jakoby aktivity na nějaké jakoby znalostní a excelentní úrovni, tedy jakoby vědecké projekty. Pak máme advokaci, protože si myslíme, že to, co se často třeba dovíme nebo vybádáme z těch našich projektů, že je potřeba i posílat dál a komunikovat jak s veřejnou sférou, s ministerství a podobně. Takže tady vlastně dochází primárně ta spolupráce mezi námi a ostatními veřejnými činiteli. A ta poslední noha nebo poslední pilíř naší činnosti je síť X, že se snažíme spřádat komunity a spolupracovat s podobně smýšlejícími organizacemi a profesionály, protože si myslíme, že toto je cíl nás všech, takže tady by neměla být žádná konkurence, ale tady vlastně to naplňování cirkulární ekonomiky by mělo být o tom, že se snažíme spolupracovat, poskytovat si různou expertízu a snažit se najít různá inovativní řešení a nové technologie a podobně.
Tady jsem vám jenom ještě chtěla ukázat, že za těch více než 6 let zkušeností máme opravdu nejrůznější aktéry, různé propojení, takže máme tam ministerstva, máme tam výzkumné organizace, univerzity, máme tam regiony a města, máme tam inovační centra, různé biznisové platformy, vládní i nevládní organizace. Snažíme se spolupracovat vlastně i se zahraničními organizacemi. Takže vlastně ta síť už je relativně velká a zároveň to, co tam ještě budu zmiňovat později, budeme opět 12. dubna, tady už zazněly dvě zajímavé akce, jak v Senátu, tak ve sněmovně, a my budeme spouštět 12. dubna Český cirkulární hotspot, kde právě chceme propojovat a spojovat všechny aktéry, ať už to jsou různá ministerstva, firmy, akademickou sféru, abychom opravdu propojili ty důležité lidi, kteří třeba na sebe nemusí narazit nebo o sobě ani nevědí a podobně. Takže to je takový jakoby náš primární úkol, který kromě těch všech ostatních bereme jako jednu opravdu z klíčových aktivit. Se snažíme propojovat opravdu tu mapu a udělat cirkulární Česko, co nejvíce cirkulární to půjde. Tady jenom ještě, abyste měli tak jako tušení, jak vlastně jsme fungovali opravdu, že už máme různé kurzy, tak jsme proškolili profesionály, udělali jsme velké konference Odpad zdrojem o cirkulární ekonomice, konzultujeme firmám, malým, velkým firmám, zasedáme v nejrůznějších pracovních skupinách, udělali jsme cirkulární skeny, jak v Praze, tak vlastně teďka probíhal cirkulární sken ve Středočeském kraji, kdy se snažíme vlastně městům poradit, jak na to, jak zlepšit se oběhové hospodářství, ale jak nastavit i ty kroky poté. Přesně je to otázka reuse center, je to otázka nakládání z bioodpady, je to otázka cirkulárních a odpovědných veřejných zakázek. Zároveň děláme fyzické analýzy, dostali jsme ekologického Oscara za projekt v Brně, kdy byl realizovan projekt BioCNG, vlastně se vyrábí pohon z odpadních vod, takže opravdu i z odpadních vod lze ještě vyrobit něco jiného. Moderujeme diskuze, pořádáme nejrůznější workshopy, semináře a podobně. Tak, tady jsou ještě právě projekty, které asi jsem, některé už jsem možná zmínila. Momentálně řešíme projekt Bus Goes Circular na téma cirkulárního stavebnictví. Cirkulární skeny jsem zmiňovala. Měli jsme vědecký projekt u Toucher agentury Cirkulární ekonomika jako příležitost pro Českou republiku, kde jsme spolupracovali vlastně s Ministerstvem životního prostředí a dávali různá doporučení v oblasti bioekonomiky, kdy v zemědělství a v lesnictví. Dělali jsme analýzu materiálových toků pro polystyren v České republice. Řešili jsme energetické využívání odpadů v cirkulární ekonomice v Českých Budějovicích. Dělali jsme nejrůznější analýzy a podobně. A tady ještě jenom aktivity INCIEN. Zakládáme tedy ten Český cirkulární hotspot. My už jsme ho založili v roce 2019, ale koordinace s partnery byla trošku na delšího lokte, takže konečně už zakládáme i toto, a pokud by tu byl někdo, kdo by měl zájem, určitě se můžete ozvat mě nebo kolegyni. Máme všechno na stránkách, máme všechno i na našem informačním portále Zajímej se, kde tady vlastně máte i odkaz. Píšeme, publikujeme pravidelné INCIEN novinky, to znamená o tom, co se děje vlastně v cirkulárním světě. Vydáváme roční publikace Cirkulární Česko. A co se týče teda Akademie INCIEN, kterou mám na starosti, tak tam třeba máme, už druhým rokem pořádáme kurz cirkulárního zadávání, protože to je opravdu jedno z těch klíčových témat, kdy si myslíme, že to je jeden z těch prvních kroků, byť neříkáme, že je jednoduchý, ale určitě ten první krok, který je třeba udělat. Veřejná sféra, veřejné instituce by měly zadávat cirkulárně a udržitelně, mají na to podporu v zákoně, takže opravdu jen stačí trocha vůle a myslíme si, že to je opravdu jako jedno z klíčových témat, které je potřeba si vzít za své. Zároveň teda tady dodám, že teďka doděláváme metodiku a budeme ji pouštět do světa tento týden nebo příští týden, metodiku cirkulárního zadávání a odpovědných nákupů, protože to opravdu není jenom o tom, že mají cirkulárně zadávat veřejní zadavatele, ale samozřejmě týká se to i firem a týká se to i jednotlivců, aby každý z nás, protože všichni jsme spotřebitelé, nějakým způsobem začali přemýšlet o tom, jak se dá chovat zodpovědněji nebo cirkulárněji nebo jakékoliv slovo tam udržitelněji, jaké se tam dosadíme.
To byla asi taková rychlá prohlídka toho, co Incien dělá. A já myslím, že jsem tam řekla všechno, co jsem si tady ještě doplnila z poznámek z předchozích. Chtěla jsem, jak se ptala paní, vlastně, co to existuje, jako, co je to v praxi, cirkulární ekonomika. Chtěla jsem říct, že my máme i příručku Cirkulární Česko, kde jsou vlastně příklady velmi dobré praxe, co už funguje. A určitě jsem chtěla říct, že je třeba být hrdý například na firmu Nafigate, protože tato firma umí vlastně z použitého oleje vyrábět high-level technologie v kosmetice, vlastně vyrábí opravdu kosmetiku z použitého oleje. Máme tady firmu Erztek, která umí vyrábět recyklovaný beton. Máme tady odpadové tržiště odpadu, digitální tržiště odpadu Cirkl, kdy vlastně místo toho, aby ať firma nebo nějaká obec musela platit třeba za odvoz nějakého odpadu, nějakého druhu odpadu, tak ho vlastně může prodat na tržišti a ještě za něho dostane peníze. A jsme u těch financí a u toho, že cirkulární ekonomika možná na začátku to nemusí tak vypadat, protože všichni řeknou, ta ekologická řešení jsou velmi drahá, ale když budeme se dívat na celý životní cyklus, protože to je cílem cirkulární ekonomiky, nedívat se jenom na tu počáteční hodnotu, ale na celý životní cyklus jakýchkoliv výrobků či materiálu, jak skončí a co se s nimi dá dělat ještě potom, tak vlastně to vychází, že cirkulární ekonomika nám přinese velké finanční úspory, krom těch samozřejmě úsporů přírodních zdrojů. Tak to je asi tak za mě. Pokud máte nějaké otázky, určitě vám ráda odpovím. Tak já moc děkuju. Incien dělá opravdu velice záslužnou činnost na poli všeobecné osvěty například, protože vlastně jeho zásluhou se ten termín ujal v českém prostředí a hovoří se o něm v médiích a podobně. Vidím, že oslovujete širokou škálu aktérů, tak to je taky příznivé. Mě by jenom prostě zajímalo, když člověk teď sleduje zprávy o těch ruských magnátech, kteří mají někteří prostě jachtu se zlacenými kohoutky a já nevím s čím všim, tak jestli, když takovejhle aktér vypadne z tohohle toho vlastně diskurzu nebo z možnosti diskutovat o těchto těch věcech a ten aktér zrovna vlastně působí neudržitelně ve velkém měřítku, tak co se proti tomu dá dělat? Ale to je spíš taková teoretická otázka. Já jsem někde slyšela, že vlastně nepotřebujeme, aby třeba 20% lidí opravdu žilo zero waste způsobem života, že nebudou vytvářet žádný odpad, ale že bude stačit, když 85% lidí bude žít nějakým způsobem odpovědněji a nebo držet principy zodpovědné spotřeby. A to je o tom, protože můžeme přemýšlet o potravinách, o textilu, o stavebnictví, až budeme někdy renovovat dům a podobně. Vlastně týká se to všeho, cokoliv každý den uděláme, tak můžeme dělat určitě nějakým udržitelnějším způsobem. A to, že tady bude 1-2% lidí na světě, kteří takhle nežijou a jsou ty nejbohatší, to tak asi je, no. No, ale občas je z toho smutno, protože oni vlastně potom nerespektují vůbec nic, včetně teda i těch humanitárních principů a tak dále. Ještě mám jednu poznámku. Chtěla jsem vás pozvat do kampusu Hybernská, protože to je cirkulární kampus, který máme v Praze. A my tam shodou okolností 22. nebo na příležitost Den země budeme dělat odpoledne pro děti z mateřských školek a první stupeň základních škol. A chceme právě nenásilnou formou a hravou formou ukázat například 3D tisk a jak se recykluje a swap hraček a podobně. Takže tam trošku chceme ukázat, jak opravdu jako být udržitelnější už od toho nejmladšího, nejútlejšího věku. Takže pokud byste měli děti, vnoučata, sourozence, cokoliv, tak určitě přijďte. Děkujem za pozvání, to je určitě prima, protože v těch školách je hodně dobře známo, že všichni rádi tedy třídí odpad a myslí si, že jsou tím pádem už jako mají splněno, co se týče ekologie, ale určitě je fajn, když se jim zprostředkují nějaké nové nápady, jak vlastně třeba sdílet různé předměty a podobně. Tak to... Já jsem chtěl říct jenom drobnou poznámku, že když říkala Jana s těmi bohatými a tak jsem viděl statistiky, jak ukazují,
že různí ti bohatí mají hodně různou tu ekologickou stopu. Jo? Daleko nejhorší stopu má, jako zřejmě více jachta má ten Abramovič, to je jako ta ekologická stopa jeho je asi dvakrát větší než dalšího z těch bohatých. Takže i tam můžou být velké rozdíly. A je to teda jako podívám především v těch jachtách. Jo? Já jim nerozumím, jako já bych tam v životě na to nevlesl. No já jsem jednou četla rozhovor s konstruktérkou českou těch jachet a ona prostě říká, že tam vůbec nehraje roli vůbec nějaký jako lidský měřítka, tam když prostě majitel jachty zjistí, že si zapomněl kartáček na zuby někde úplně na druhém konci zeměkoule, tak nastartuje své soukromé letadlo a letí si pro něj. Takže to je takový úplně jako vlastně vymyká se to veškerým lidským měřítkům v tomhle tom. Dobře, tak jestli teda někdo